To čo je ten chokolúšek? Čo je? To je mikrofon. Čo to je za chokolúšek? A vám sa smeje, bo... Ale my sa nesmiejeme na tebe. Ja sa opýtam, že čo to má tam zase... Ukazovala. A levou nohu si dáš tam, kde teďka stojí. Nie. A vieš, som rozmýšľal, no kedy už? Netrúfam si. Nejlíp teď, pojď, přesně tam. A tam si dej klidně obě ruce a přes ně. Tak, dobrý. To je jedno, ber to. Celebrity. Tak pak jenom taky na přidržení té pravé ruky, tam to není, no. Tak čo, Karlíku? Dobre, trápil se tam hore, ne? Jako já jsem se tam pěkně bál. Ja viem prečo. Ty si trošku dlhší. Hej, no, ja Jak si sa postavil na nohy, som si jebol kolenku. Hej. Ten na ruce, víš, trochu. Posuce. To nebude, Karle. Ako si to asi nemýva. Jak to říkal? Dobrně. Ty vole. Musím si... Vím, prečo se to volá těžká spára. Jak čo je to ako len tamto? Čo? Pozor. Áno. Bacha! Udrel si koleno. Ne. Máš? Hej. Klapka. Dve klapky. No tak já jsem myslel, vole, že to chceš zhodit tady. Jakože tady si chci zkusit něco vylízt, víš, že celý. Nie, my sme sa ako úplne nerozumeli, ja neviem, čo si ty riešil, či si... A ako si dopadol? Nič, akorát ruku jsem si tam... Je kurevský morálový, ty vole. Tam ten odles, z první do druhé je to úplně v klidu. První, druhá, do třetí je to v pohodě. Do čtvrté už je to po piči odles. A potom tam, jak nevidíš, že tam je ta další, že oni nevíš, tak je to úplně v prdeli. No, poďme, kým sa rozohrial Bača. Hej. Bača, Imro, pozri.
Bože. To jak budeš doberať do Karol, toto nie, to je za to ťa platia. Ty bebe, to vystrihneš. Ide robiť teraz formu.